Ale je, je to takový hloupý. No tak já jsem mluvil s tím jedním. Vypadá to tak, ale... Dostání to Danku, ať to komu dá, pojďte. A proti už! To je dobré, to musí být bolo za Danku. Stáváš grupu, nedáš tam cukr, jo, ty vole. Na tom se ono se podívat, jo. Ne, to je dobře, já víš, jo. Na tu Gaudí, kvůli 200 let nedostavit. Jo, tam je řádej půl, jo, jo. Zatím po zlatní stavba. Ano. Nikde jinde. Pojď, já nepozdí to byla, někde, pojď. Krám svatýho Vítězka 9400. Nevím přesně tu historii, ale tohle je jako... No tak a ty vůbec si tam, ty tam. To jsem viděl, ale nevěděl jsem z okna, kdo to střílel. Říkal, to je střela v přítoku. Vedeme se, jdeme na to.
Jasně, ale dostaje balón, topí hlavu a jde do křížky. Bože, ale nevypouštějte to, Dominiku, hraj! Co to mu bylo? Mladý mu. No, tak na namlsa. Dám. Malý kotr nepouští. Ale doma. Ano. To je kabel. Jo jo. Tady ho polož. Ježíš Maria. No, pobrtáme jednou s Hazlovem, ty začali v osmi, ty vole, my jsme jim dali góla ve třetí minutě, pak přijelo jedno auto, my vyskákli asi pět, vole, a my jsme se pak celý zápas bránili a vyhrali jsme na nula. To si neviděl. Hele, Paul! To jsem čekal. Dobře, mu to ne. Já jsem Jirko už loni byl v tom Madridu, když se podívat, tak si myslím, že to bude velmi podobný. Nemyslím město, ale ten stadion, že jo, taky. To ten město jsem myslel. Jo, no, to ne. Tam si někdy zajedu, až jako solo pikový. Tak teďka byl k tomu důvod, že na ten fotbal. V roce 26. Co, bude dodělaný ten? Bude dodělaný na 100 výročí Gaudí. No, vy říkali, že to byl unešený. Tam bylo 70 tisíc jenom těch diváků. A... Hezky, ale pojď, dáme goly ještě, pojďte hrajem. Tak no, pěkný balon. Ale, hele, offside to bylo. Offside, vole, nedáváš bacha, vole. Ty jsi tam hodil, hej, jedna jedna. Tam do něco na zahřátí junťáky. Dej to tam! Vidíš na kapitána, vole. Kapitáne Karlo. Co chcete ještě? Koukej, ale. Já říkám, já jsem oni dva stadiony viděl v tom Lidně a v tom Matrdu. Bylo to pěkný. Možná, kdyby tam hrál ještě někdo. To jsem chtěl ještě do Milána, to mi taky, to jsem byla žádná. Já jsem projí pro tebe. Já jsem byl tam i kytáku. No do balonu, Bartíne, koukám, jak to padá. Za první nevím, co to je, aby mi to uráží. Vím, že design se hledá na firmu. Pojďte tam pro ten míč! Desikiny, jo. Jestli to je nějaká benzínka nebo něco takového, tak bych to udělal. Roztáhněte to! Ty vole. Proč to zúšťujete všechno, když hrajete to na 20 metrů prostředku? Ten u nás vidí. Můžu držit hráče, to jasný. Pane, jde domů!
jako minimálně 7 v poli. Ne, sedmi, ne. Já myslel taky, že to bylo 7 a dvojma. Ne, 7 hráčů. Takovéhle stará herka za 60 tisíc. To je lepší, co? Sedm, no. Říkám, že to je nějak mála Ranžový. No, to je jedna straně zápas. To si to hraje, to je. Oh,
No, to jsou ty starý hráči. To máš tu druhou, jo, teďka. No a to nic, ty vole. To nemáš fotbal, máš fotka, bude to takové spojálo. A to jdeš za Masérkou teďka, jo. Kajkové pese! Karlo, z klidu, hraj! Dej tu penaltu, vole! Vy to s kluzem, ty vole! Vy to dá s kluzem, hele! Karlo, zde jo, hop, hele! Si zlomí nohu. Daj to! Kajko, výborný! Musel nařvat, ne? Až žlutou dostal. Červenou za Elčinec a kecá, dej mi červenou za keci. Takže je to 17. Vyspělé fotbalové publikum zatleskalo, protože zahodil ruka. Vítáš dobře, v klidu. Neoprdel.
Nemávat, nemávat. Ale musíš. Zamávej mu. Přece dal zamávat. Nemávat takhle. Taky se hrozí. Nevadí, nevadí, pojď, dobře, pojď. Se hokejku na zem, ale. Já bych si chtěl zahrát. Hele, hele, na nechodec, hele, moc se nedá. Ty vlasky. Jsme začít tleskat a video. Barkley, hezky. Já hlavně dělám děvčátů. Okay. To je hezký v tom sněžení, veď? Vy ani neaplaudujete. Tam už je to lepší. A jo, vy ani neaplaudujete. My jsme to schválili, že to je jako... Je to jako dobrý tohle. Už je to tolik dobrýho, že už ani neaplaudujeme. Usmívejte se do kamery, ano. Výborný kače. Kule, už kvádro. Kysáku, není tráva, ty hledáš balon, ty vole. To jsi mohl být slavnej, viď? No, no. Co? Hnedka na góla. Termina.